Andreje, ty vole. Jo, Předtím měl taky nějaký civilní. ne, 320 mesíčko. A já končím, musí užívat trošku. No, i když teď, co ten zahřívá tam? Ten zahřívá kola, nějaký tam. Ten co? Jde? Jo, jde v klídku. Máme Tália, Vídecka Čera asi. Patálie. Tam říkáme na Slovensku Patálie. Jo. No. Zahříví se jinde. No. Ale je to celý. A teď už se to sune, víc celý. Na to snad šlápnu, to vypustit No, momentálně. jde do piče. To bude taky tou sílou motoru, ne? Ne, to bude podle mě. Ty už je tady sedíš ty, no. Ty do prdele, sune se to i doleva, vole, tady i dopravo točí, ví. Chlapec, to je jak já si psaný, když jsem se byl. Hele, 944. Jo, jsem to tam vždycky... Ten sem jezdí, no. Vždycky předěl, ale ten jezdí nějak jako... Nic extrémního nejezdí. Jsem se mu to řel. On prská. Prsklo. Jak to urval? Tady hned. No, to je fakt největší. Cože? Tak kravit nebude, když jede před náma tak blízko. No to ne, no. Když tam ten jede za námi. Ještě ty vole, to je strašně dlouho, to je určitě 20. To je 20 minut? 25 minut. Ne, no, na to sériový civilní auto je to moc, no. Přebíru dá jel 300. A teď funguje tam něco, ABS funguje furt, jo, to je jasné. A nějaký to SPčko nebo něco, to nic, to tím, že jsi to vypnul, tak nějaký stabilizace nic, jenom to ABS. To je komplet. Rozničený nějakou komponovat. A mě vedl. Ty vole, někam se suneš. Zkouce bude asi. Volám doprava, už jak to světí z jedné strany, Nikola by ho chtělo potřeba prohodit, ale ty nejdou, kde jsou. Kde jsou co? Světí z jedné strany, Nikola. Já jsem si teď úplně zapomněl, jak mám natočený kola, ono se tam to totiž zašlo samo sunout. Aha, A myslel jsem, že mám kontra. Jsem se nechal nemáš proti, a neměl. uníst davem. Dáme jednoho člověka.